Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravím vás od Prima Koťátek. Dobrý den, my tady máme nádherný koťátka. Kristý, to jsou koťátka Čumáček a Pusinka, říkám to dobře. To jsou zhruba dvouměsíční koťátka Čumáček a Pusinka. Čumáček a Pusinka, holčička, jsme to řekli. Kristý, my tyhle ty koťátka jsme vlastně nemohli přijmout sem, protože vlastně tady ještě probíhala do karanténa, je to tak? Přesně, no, ona teprve jakoby, to bylo v takovém tom největším náhrnu, kdy tenkrát ta Micinka odcházela do nebíčka a my jsme nevěděli v tom přelomovém bodě, to vlastně přišlo v tom zlomovém bodě a nemohli jsme paní jakoby ty koťátka vzít. Jo. Takže paní si je vlastně teda nechala doma, ty si poradila, co všechno dělat, nedělat a jak postupovat. My jsme vlastně ani koťátka nemohli přijmout do našeho depozita, viď? Tam taky probíhala prostě nějaká ta karanténa. Jasně, jedeme jakoby svojí, jo. Já nemůžu ještě za depozitu jakoby zodpovídat. Já vím, že teta dlouhodobě jako nemůže moc dobře na nožičku, ale co se dělá a jak to běží, musí si to tam prostě sami. My jsme si koťátka taky chtěli vzít sem, viď? A my jsme tady měli nějakou omladinu, že tady máme jenom samý starouše. No tak já bych byla radši popravdě, kdyby šli do depozita. Jasně, jo, ale toho je depozitum, jo, od toho je depozitum, ale nejde to. Jasně, jo. A to my taky jsme tlačili na to, aby jsme se nechali tady, aby jsme měli nějaký koťátka. Já vím, no, ale je to jakor umrtí a Jo, určitě. Takže oni jsou hrozně živí. Tak, jsou to živáčci. Paní si je teda nechala doma. A vy jste byli domluveni, že jakmile tady se prostě trošku ta situace všinku rozvolní, kdy už bude možno, my to jsou skokani, přijmout, tak jsme je přijali. Co mají koťátka teď za sebou? Oni jsou takový krásný, vymazlený, takže myslím si, že... Tak, protože v paní už není žádné Bčko. Paní, která nalezla koťátka, většinou jsou to lidi, kteří jsou všímaví, kteří prostě koukají, prostě vidí, kde, co, jak. Jela a viděla, že tam je u cesty chlapeček. Zastavila, nevěděla samozřejmě, že je to chlapeček v tu chvíli. A zahledla tam i holčičku, ale v té první fázi ji nenašla, tu holčičku. Naložila ho. Jela si tady, protože nebydlí daleko od nás, bydlí nedaleko. Takže se zastavila pro první pomoc. My jsme paní tenkrát, myslím, jestli to bylo mléčko, a kapsičky nějaké a granulky malinký jsme paní předávali a ona si potom nakoupila svý, a vlastně byli jsme domluvení, že je budeme avizovat, co jsme udělali, ale je letní období a koťátka už teďka vlastně si nikdo nevzal z toho avíza, kdy byli u dočasce. No a pak přišli k nám, když už jsme rozvolnili, když už ta karanténa jakoby se trošičku povolila, tak jsme samozřejmě koťátka přijali, ale oni už byli dvakrát odčervený. Jo, takže a u nás se doočkovali. Takže to znamená, že vlastně oni jsou už naočkovaní a oni už můžou odejít do nového domova. Zase čím díl budou v útulku, tím větší riziko nákazy. Určitě, to rozhodně. Je to prostě, jsou to křehoulinky, dětičky. Kristý, oni jsou závisláčci na sobě, nebo jsou. Hrají si spolu. Takže bych chtěla, aby prostě opravdu odešli do nového domova. Protože se u koťávy některých stává, že si spolu nehrají, že to už jsme tady taky několikrát měli, že nemuseli odejít spolu do nového domova. To poznáš ve skupině. Až ve skupině, ale jsou, hrají si spolu, byli bychom rádi, kdyby spolu odešli. A samozřejmě do bytových podmínek, proto jsme je nesebrali z ulice, aby se na té ulici ocitli. Určitě. Tak. Oni jsou kouzelní, oni jsou fakt kouzelní. Přátelé, tak jestli chcete, takhle dva úžasní parťáky, já si myslím, že je to radost takhle mít malinký koťátko doma. Tím neříkám, že si nemáte brát naše dospělé kočičky, ale my potřebujeme opravdu, aby jsme se koťátek co nejdříve zbavili, v tom dobrým slova smyslu. Aby nám tady něco nechytli, protože... Přátelé, a já ještě řeknu jednu věc, poprosím vás, protože většinou po takovém zveřejnění koťátek se mi hlásí lidi, že dočasný péče si vezmou. Nechceme dočasný péče a nechceme i depozita, je to pro nás daleko víc práce. Máme jedno depozitum, bohužel teďka nám to depozitum nefunguje. A prostě vždycky, když bylo cokoliv jiného, bylo to špatně, pokud chce někdo, pomůžeme, ať si vezme do dočasky, ale dočasky nám končily, tak říkám, ne všichni, pro boha, ale dočasky
časky nám končily, takže ten člověk řekl ze dne na den, já už je nemůžu mít. A, no jasně, jo. Jo, ale tady už jsme řešili, protože to není sranda, jo. A víc času si strávila radama, než tím, kdyby ty kočičky, nemůžu převzít zodpovědnost za další zvířata někde, já to nedávám časově. My prostě teď chceme ty koťátka umístit prostě tak. Do opravdového domova, a kde budou mít prima páničky a přátelé, pište, volejte, protože tyhle ty rošťáci fakt za to stojí. Utíká, utekne už. Utíká, jo. A mají tady dvě hospitalizační, vlastně dva hospitalizační boxíky, kdy prostě během půl hodiny je tam strašný chaos. To je musíš je přehodit z jednoho do druhého, uklidit. No, jsou živý jak to, Přátelé, podívejte se, jsou krásní. Jo, a já jenom Irence děkuju, protože samozřejmě naše holky chtějí, aby byla koťátka i u nás, ale je to kvůli i avís, protože potřebujeme i avizovat a já vím, že když budu mít koťátka tady, tak si je zaavizuju, tak ty avíza prostě tam budu dávat. Určitě. Proto jsem říkala, že jsme trošku jako byli pro, aby nám tady zůstali nic jiného než kouzelní sourozenci, tak berte. Berte, jsou super. Jo, jsou super. Jsou super. Zavíráme.